Dobrý den, já jsem Tomáš Hnáček z B2B Group, z agentury. Vlastně jsou takové pozici all-in-one, takže dělám jak PPCčkaře, jak jsem taky webový analytik, plus se starám o implementační záležitosti. No a my se budeme s Kubou doplňovat, je to vlastně přednáška na tech management systémy a na Google Analytics, takže já budu mít tu implementační část a Kuba bude mít vlastně to vyhodnocování a jakoby nějaký funnely a tyhle věci. Já se zeptám, kolik z vás používá nějaký tech management systém, kolik z vás ví, co to je. Asi to vůbec někdo používá, nepoužívá na svém webu. Jo, takže vidím, že dva od Google nebo nějaký jiný od Google. Jo. Takže možná bych řekl, co jsou tech management systémy. Tady ten obsah přeskočím. To je jenom obsah prezentace. Ale tech management systémy jsou vlastně nástroje, kdy vy nevkládáte měřící nebo nějaký marketingový kódy přímo do zdrojového kódu vašich stránek. Ale máte tam vložený nějaký kód pro ten tech management systém a všechno si naťukáváte sami v nějakým vizuálním editoru. Takže jaký je ten asi hlavní důvod, proč tohle používat? Si vás napadne, nebo proč používat tech management systém, proč ten dávat přímo do zdrojového kódu? Jo. Víte někdo, nebo proč to používáte, víte, co to používáte? Aby to urychlilo tu práci. Jo, asi... S každou změnou upravovat jako jo. IT, nebo přesně tak. Tak, to je jakoby jeden z nejdůležitějších důvodů. Jo, vy když chcete... Tak ještě mám druhý důvod. Ano. Že nerdy data, to je search engine, kde si můžete vyhledat podle kódu, třeba analytics kódu, kde vaše konkurenti mají stránky. Mm-hmm. A vlastně tak jako se vyhýbáte tomu, aby konkurence viděla, co vy tak, děláte. Jo, je to tam jakoby víc krytý, dá se k tomu dostat, třeba tyhle nástroje to neumí, dá se těm kódům zabalením dostat, ale je to taky takový bezpečnostní. Je ta konkurence, pokud není moc chytrá, tak nevidí, co vy tam máte nasazený za tagy. Na rozdíl, když to máte přímo v zdrojáku. Takže jakoby jedna věc je ta rychlost. Ta je asi opravdu jako největší, pro některých klientů je problém. Když máte web, chcete vložit nějaký, řekněme, třeba remarketingový kód pro AdWords, tak nějaký větší firmy mají třeba deploy webu jednou za 3 měsíce. A vy nechcete čekat 3 měsíce na to, abyste mohli spustit remarketing. Jo? Po případě cokoliv jiného, chcete si měřit Google Analytics odchozí stránky. Zase byste museli dát nějaké požadavky na IT, zase čekat, než to schválí. Takže jako to urychlení. Další věc, takový důvod, je možná pořádek v měřících kódech. Protože když máte web nějakou dobu, tak tam vložíte nějaký kódy, pak už je nepotřebujete, zůstanou tam, zase vloží jiný, neostraňujete. A ve chvíli nějakou dobu je tam chaos, prostě nikdo neví, na co ten kód je, proč tam je, když všude se spouští, kam posílá data. Takže tohle Google Analytics, nebo teda Google Analytics, tech management systémy řeší. Takže to nízká závislost na tom IT, tam uspoříte víceméně i nejenom čas, ale i peníze většinou. Jo? Protože tím, že vy si to naťukáte sami během chvíličky, tak nemusíte programátory s ním jako otravovat, obtěžovat. A to jsme probrali, tu rychlost, flexibilitu a nějakou kompatibilitu při nasazování těch nových kódů. To jsme probrali. Tady mám typickou ukázku, jak vypadá web bez tech management systému a stack management. Takže tady máte taky části webu, head a body a jsou v ní nějaký skripty. Typicky Google Analytics na čítání stránek, pak tady máte třeba skript pro AdWords conversion tracking, nějaký S-click remarketing, AdWords remarketing. A ve chvíli, kdy máte nějaký tech management, tak máte jenom jeden skript právě pro ten nástroj a všechno ostatní si skládáte přes tenhle skript. Takže i ten přehlednost toho zdrojového kódu je větší a to načítání stránek mělo být rychlejší. Protože všechny ty kódy se spouští asynchronně, někde na pozadí a stránka se načítá dál. No, takže jakoby to další z důvodu. Tady mám jako ukázku typicky, jak to může vypadat, když nemáte tech manager. Tak jak, co potřebujete od programátora? Jo, tady potřebujete zaslat Google Analytics kód, pak nějaký virtuální stránky, události, remarketing, konverzní kód, pak třeba e-commerce do Google Analytics, rozšířit konverzní kód o hodnotu objednávky, o straně remarketing, prostě takhle potřeba po ním něco potřebujete, jo. Je to nějakých třeba 15 úkolů. No a ve chvíli, kdy máte nějaký tech management systém, tak ty úkoly se rozpadají třeba jenom na 3 nebo na 4. Jo. Není to tak, že byste jako jednou nasadili ten tech manager a už nepotřebujete nic programátora. Sem tam ho potřebujete na nějaký jakoby akce, který si nedokážete sami vytáhnout z toho webu. Jo. Právě třeba ten e-commerce. Protože ve webu nemáte třeba zakódovaný IDčko objednávky, to máte jenom někde ve vašem systému. Ale použijete to jednou, to e-commerce, a pak už to můžete použít ve všech kódech, jak v e-commerce pro Analytics, tak v měření třeba hodnoty konverzního kódu,
po případě v nějakým třeba RTB systému. Že opravdu ta úspora času jakoby je velká. Jinak když mi to skákejte, ptejte se, kdyby vás něco zajímalo. Takže tohle jasně, já to přeskočím, půjdu dál. Tady jaký jsou jako nejpoužívanější tag management systémy napříč celým webem, tohle je graf. Je vidět, ten Google Tag Manager je opravdu nejrozšířenější. No, jeden z hlavních důvodů je, že je zdarma. Pro spousta těch dalších nástrojů, jako Tealium, Adobe Tag Manager, tak se platí. No. Na druhou stranu jakoby i ten share jejich je větší kvůli tomu, že byli na trhu mnohem dříve než ten Google Tag Manager. Já nevím, ten Tag Manager je na trhu asi 3 roky například. Jo, nějak takhle to může být. A tyhle nástroje už byly jako mnohem dřív. Takže ty většinou ty velké korporace, které to chtěly využívat, už tu potřebu měli v dřívější době, tak právě sáhli k jednomu těle z nástrojů. Ale u většiny firm je dostačující bohatě ten Google Tag Manager. Jako nějaký velký rozdíly v těch nástrojích nevidím. Jo. Tam se k tomu dostaneme, k těm rozdílům. Takže my třeba jako agentura, tak nasazujeme víceméně jako jenom ten Adobe, teda Adobe, ten Google Tag Manager, a párkrát jsme se potkali s tím Adobe nebo s Tealium, ale jakoby v nějakém minimálním množství. Spíš u korporátních klientů z nějakého zahraničí. Tohle můžu přeskočit, to asi není potřeba. Tak něco o Google Tag Manageru, což víceméně asi smysl téhle prezentace, tenhle nástroj, tak jsou dvě verze. Je verze 1, kterou najdete na adrese google.com/tagmanager a je verze 2, která je na adrese tagmanager.google.com. Oni ty verze fungují paralelně vedle sebe. Ta dvojka je jakoby jednodušší pro uživatele. Je vizuálně přehlednější, odpadá tam nastavování některých funkcí, které jsou jakoby tady už v základu oproti jedničce. A hlavně od června 2015 se všechny jakoby účty zmigrují na tu verzi 2. Takže jakoby teďka, pokud si ho chcete zakládat, tak není důvod nepoužít tu verzi 2. Jo, to jedničku by si měli zapomenout. Víceméně. Tady už to mám vlastně napsaný, automigrace proběhne. A výhody toho nástroje. Je teda zdarma, bez jakýchkoliv limitů. Je vysoká spolehlivost. Vy, když si naťukáte ty kódy v tom nástroji, tak oni nejdou přímo na web. Jo, vy si to pro ně můžete odladit. Vy si takzvaně ten web pustíte v režimu ladění. A ono se vám zobrazuje taková překrývná lišta přes ten web. A vy vidíte, na které stránce se který kód spouští. Tady vy si krásně proťukáte celý web. A zjistíte, že se opravdu ty pravidla nastavili dobře, že se všechno spouští, kam se má spouštět, že se odesílají data. A teprve ve chvíli, kdy vy jste s tím spokojení, tak to pustíte ven. Jo, takže jakoby ta redukce chybovosti je opravdu velká. Jo, že by se nemělo stávat, jakoby, že tam pustíte něco, co by nemělo fungovat. S tím se váží i zabezpečení pomocí přístupových práv. Je tam několik práv. Základní jsou jako náhled, editace, publikace. Náhled můžete dát někomu, on vidí jenom, jaký máte kódy, kde se spouští, ale nemůže je upravovat. Pak je právo editace. To znamená, ten člověk může přidávat nové kódy, editovat stávající, mazat kódy, ale nemůže takzvaně publikovat ven. Jo. Udělá to jenom v tom rozhraní, ale reálně na webu se nic nestane. No a pak je poslední právo publikace, což je jakoby to největší, a vy to můžete dávat i na ten web, jo, umístit. Tam ideálně, jako pokud to právo publikace má nějaký člověk, třeba ideálně jeden v té firmě, jo, nebo někdo, kdo se jako trošku vyzná v technických záležitostech, aby vy třeba jako marketák jste si to naťukali, ale někdo vám to ještě zkontroloval. Že tam třeba neuděláte nějakou bezpečnostní díru na tom webu. Jo, řeknu, když jste banka a měli byste Google Tag Manager na stránce, kde je přihlašování do internet bankingu, tak vzhledem tomu, že ten Tag Manager podporuje nějaký vlastní JavaScripty, tak by vám tam někdo mohl dát JavaScripty, co odchytává ty přihlašovací údaje, což byste nechtěli. Jo. Takže jako vždycky by tam měl mít někdo to právo publikace, který to zkontroluje a který za to odpovídá. Jo, takže jakoby je to prostě díra do systému, přes kterou si můžete vkládat cokoliv. Takový zadní vrátka. No a další jako velká výhoda toho Google Tag Manageru je, že má podporu pro mobilní aplikace na iOS a na Androidu. A ve chvíli, kdy uděláte nějaký update v těch kódech, tak není potřeba tu aplikaci znovu vystavovat na store. Jo, je to jakoby hned se to promítne, se připojíčuje na internet do té aplikace. Takže tohle jako může být taky velká výhoda. No, pokud, že jo, jakoby, pokud je to jádro té aplikace, to asi nebudete spravovat přes ten Tag Manager. Jo, ale řeknu třeba, že tam máte Google Analytics a chcete si vyměnit měřící... Že tam třeba máte Google Analytics té aplikaci. Jo, a chcete si třeba jenom vyměnit číslo měření, do kterého to měří. Tak v tuhle chvíli to jde.
Jo. Ale že bys si jako fixnul aplikaci, možná nějakým tím vlastním kódem by to šlo, ale není to úplně ideální řešení. Jo. Zase by to mělo být jakoby ten nástroj, nemělo by to úplně sloužit na programování webu nebo aplikace. Jo. Mělo by to být čistě jakoby na správu těchto kódů, nebo já myslím, máš nějaký jiný názor. Ještě možná, co třeba vidím u jejich technologických firm, co dělají, tak přes ten Google Tag Manager řeší nějaký jako promotion, který prostě běží, že se střídají každý týden a tohle třeba řeší přes Google Tag Manager v těch aplikacích. Aby tam se právě jako posílat znovu ty buildy, tak tam to prostě mějí tak vědět. A to je teda jako dobře, nebo není to jako vyložený špatně? Tohle je právě dobře, jakoby, když si urychlí to nasazování těch kampaní. Jo. No. Ještě pokud používáte nějaký AB testovací nástroj, třeba Optimizer nebo Google Optimizer, tak nedoporučuji vkládat přes GTM, protože je to nějaký spoždění, který způsobuje potom proklikávání toho webu, takže vám to může dost uvrnit a zkreslit ten test. Dobře, já se posunu. Ale jako typicky nejčastější prostě vkládá Google Analytics, včetně libovolných konfigurací, pak nějaký AdWords kódy, seznamářský, RTB systémy, jo, nějaký právě třeba ten chat klidně přesto může být. Takovýhle je jednoučelný. Co je trošku nevýhoda, tak je práce v týmu. Jo, stává se nám v agentuře, že ten tech manager rozdílíme jakoby s víc lidma. A na rozdíl třeba od nějakých Google Docs, kde vidíte, že tam zrovna někdo pracuje, tak tady to nevidíte. Takže já třeba řeknu, upravuji nějakou značku, někdo upravuje jinou a já to nezjistím jakoby v tu chvíli, že to upravuje jen dva. No, já to uložím, dám to publikovat a ten člověk tam měl rozdělanou značku, která ještě neměla jít ven, ale prostě šla. Jo. Takže tohle trošku jakoby eliminuje ta publikace, když to má jeden člověk, ale ne úplně, protože vy si můžete vytvořit verzi, v tu chvíli, kdy on tam pracuje, je tam prostě nějaká rozdělaná verze na půl kodem. Takže ta práce v týmu jakoby není tak častý, že by se potkávali prostě dva lidi v tech manageru, ale může se to stát a pak to má nějaké jakoby negativní důsledky. My to děláme tak, že máme skupinu ve Skypeu, která se jmenuje tech manager a jenom si píšeme, když někdo začíná. Jo, tak. Přesně tak. Tohle jako asi jediný, jak to teďka jako řešit. Není tam prostě ideální bylo, byste přihlásit, ale byl tam někdo s tím pracuje, teď nemůžete s ním pracovat, jo, což jako ještě není. A co může pro někoho překážka, je tam nějaký omezený názvosloví. Jo, vy třeba ve jménách značek nebo nějakých makér nebo pravidel nemůžete používat speciální znaky. Jo, and a čárky a takovýhle, jakoby, což by vám třeba zpřehlednilo potom nastavení toho účtu, ale koho nejde, to nevím, jaké jsou k tomu důvody, ale je to taky jedna z nevýhod. Okay. Já se posunu s tím ostatním jakoby nástrojům, kromě toho Google Tag Manageru, jaký mají výhody nebo nevýhody. Tak pro jako může být výhoda, že dokáže běžet na vlastním serveru, jo? Že neposíláte jakoby data o vašich značkách někam jinam, spíš nějakých možná nějakých paranoidnějších klientů, já s tím třeba problém nemám, ale může to být výhoda. Jsou spoplatněné, což je jakoby na jednu stranu nevýhoda, preplatíte ten nástroj, na druhou stranu se s tím váže výhoda, že máte technickou podporu. Jo? Ale zase ten Google Tag Manager je tak rozšířený nástroj, že je k tomu spousta for a spousta blogů a třeba Simo Ahava píše jakoby hodně dobrý články k tomu. Takže ta technická podpora je bohatě nahrazená těmhle forama. A je tam nějaká prioritizace na čítání těch kódů, že si můžete vybrat, který kód chcete spustit první, na základě třeba jeho výsledku pustíte druhý, což Google Tag Manager jakoby neumí, pokud se nepletu. Tam je to pořadí spouštění značek, ale který nefunguje moc dobře, protože se spouští stejně všechny asynchronně. Jo, jako asi se to tam plánuje, ale jako momentálně to tam jako není, nebo to není úplně funkční. Jo. A tady mám jenom loga některých těchto systémů. Okay. A když ten Google Tag Manager používáte, tak jsou některé doporučené nástroje právě pro jeho ladění, nebo který jako běží ideálně s ním. Docela dobrý to používat s Chrome. Právě v Chrome konzoli
vidíte obsah právě třeba té datové vrstvy, s kterou ten Google Tag Manager pracuje. Pak je Google Tag Assistant, nevím, jestli ten nástroj znáte nebo neznáte. Docela jakoby užitečný a zajímavý nástroj, že když si ho nainstalujete a jdete na kterýkoliv web, tak vám ukáže, jaký značky se tam spouští. Zná teda jakoby hlavně značky od Google, zná i pár jakoby jiných dodavatelů, ale ukáže vám ne, třeba na tomhle webu je tenhle Analytics, je univerzál nebo je klasický asynchronní, ukáže vám číslo toho Analytics, popřípadě třeba měříte remarketing, tak to ukáže, tady je remarketing, je to klasický remarketing nebo je to dynamický. Takže může to být dobrý jak pro vás, jestli kontrolujete, jako jestli ty kódy máte nasazený a jestli fungují, tak se třeba můžete dělat na konkurenci, co ona jakoby používá, nemusíte se přepínat do zdrojáku a prohlížet to ve zdrojáku. No, takže určitě jakoby zajímavý nástroj. Pojďme asi dál. Pak je VASP Inspector, což je jakoby nástroj, který zase umí jakoby zobrazovat, který kódy se spouští, ale odchytává hlavičky, jakoby, kam se to odesílá, ty značky. Takže jakoby umí detekovat víc kódů, než třeba ten Tag Assistant. A umí zobrazovat historii toho data layeru, což třeba ten Chrome neumí. Další pěkný rozšíření, vy pokud píšete nějaký vlastní kódy v tom Tag Manageru, tak tam není žádný zvýrazňovač syntaxe. Jo, vy nevidíte, jestli máte ukončenou závorku správně, co je proměna, co je její hodnota. Tak pak je rozšíření pro Chrome, který vám to syntaxi zvýrazňuje, což může být dobrý právě třeba, pokud si píšete nějaký vlastní skripty třeba na úpravu stránky. Jo, že chcete změnit nadpis ve stránce, nechcete to jakoby deployovat přes web, tak tady to potom pěkně vidíte, jakoby tu syntaxi toho kódu. A pak je GTM Tools, což se hodí spíš jakoby pro agentury, pokud jste agentura a chcete si kopírovat nastavení jednoho tag manageru do druhého, tak můžete právě přes tenhle nástroj GTM Tools, což udělal jakoby Simo Ahava, což je jeden z lidí, který asi od tag manageru píšou nejvíce. Okay. Pokud ten systém začnete používat, tak byste měli znát některé základní pojmy. Je to jakoby hodně podobný Google Analytics, včetně toho jakoby rozhraní teďka. Jo. Ta verze 1 měla rozhraní úplně jiný, verze 2 už má takový to Google Analytics rozhraní, že máte nahoře jaké zprávce, domovskou stránku, přehledy a takhle. Takže jako nejvyšší jednotka je nějaký účet, což by měl být jakoby pro každou firmu jeden účet. Pak je kontejner, což je jakoby soubor všech těch nastavení, jo, kde máte ty značky, kde máte ty pravidla, kde se ty značky spouští, kde máte nějaký makra, co jsou proměny s nějakýma hodnotama. A tam je ideální jakoby to mít pro jeden web, vždycky jeden kontejner. Jo. Klidně můžete, když máte firma jakoby 10 webů, tak byste klidně mohli dát jeden kontejner napříč těma 10 webama. A fungovalo by to. Ale byl by v tom takhle trochu chaos. Měli byste tam prostě 10x víc pravidel, 10x víc značek a už by se s tom hůř orientovalo. A nehledě na to, že vlastně potom byl problém s přístupovými právama. Pokud byste jednomu člověkovi chtěli dát přístup jenom do určitého webu, tak kdybyste měli ten jeden kontejner napříč těma webama, tak by to nefungovalo. Jo, takže takový best practice je, co jedna firma, to jeden účet, a co jeden web, to jeden kontejner. Nevím, jestli vy to děláte stejně, nebo děláte to jinak? Jo, děláte to stejně. Takže co jeden web, to jeden kontejner. Verzi můžu přeskočit až dál. Pak jsou značky. Jo, značky jsou jakoby to nejdůležitější, k čemu to používáme. To jsou právě ty značky těch systémů jako AdWords, Analytics, Facebook. A pokud vy si zakládáte v tom tag management systému jako značku, tak máte dvě možnosti. Buď to si vyberete z nějakých předpřipravených, a nebo si vložíte vlastní kód. No, ale pokud vy použijete tu předpřipravenou, třeba pro Google Analytics, tak to má velkou výhodu v tom, že jakmile se změní třeba Google Analytics vydá novou verzi značky, nebo prostě v ní něco upraví, tak vy nemusíte ručně prostě to měnit, ale vám se to zaktualizuje samo. Jo. Což je výhoda, že zase, když to máte ve zdrojáku, zase musíte psat programátorovi, oprav mi to, a tady se to aktualizuje úplně automaticky. Jo. Což je jakoby výhoda těch předpřipravených značek. Samozřejmě jakoukoliv si můžete vložit jakoby vlastní JavaScript, ale lepší využívat ty přednastavené. No pak jsou pravidla, což jsou vlastně podmínky, kdy ty značky chcete spouštět. Jo, tady třeba, když máte Google Analytics, tak tam je typický podmínka na všech stránkách. Jo, tam prostě to neomezujete. Naopak, když máte třeba AdWords, tak tam je podmínka, pustí mi to jenom na děkovací stránce, jako AdWords konverzní kód. Tak. Jo. Po případě, když mi co napadá,
když máte nějaký jazykový subdomény, tak třeba určitý část kódu chcete spouštět jenom na české subdoméně nebo na anglické subdoméně. Takže ty pravidla dělat podle zdroje návštěvy? Jo. Je tam referer, jako makro referer, a podle toho vlastně vy můžete to nějak spouštět, ty značky, nebo nemusíte. Jasně. Jo, nebo třeba pro remarketingový seznamy, jo? Že nechcete třeba lidi z mailu dávat do remarketingového seznamu, to můžete vyloučit. Jo. Co vás napadne, jako v tom nástroji, tam už to je jenom o kreativitě, jo? Co vy myslíte. Jako technicky je tam opravdu jakoby spousta věcí, co se dá realizovat. Ještě mi napadlo třeba pravidlo. U některých klientů děláme, že máme třeba e-commerce, jako klasický e-shop, a se tam objevují jakoby objednávky, které jsou nesmyslné. Jdou udělat objednávku za 20 000 euro, jo? Což je to, že nějaký malý e-shop s elektronikou, je to blbost. Je to prostě nějaká testovací objednávka, nebo někdo tam dělá tyhle věci, a v tu chvíli máte jako Google Analytics chaos. Jo? Jenom vám tam pošle takovou objednávku a máte zkreslené všechny metriky, jako jsou prostě průměrná hodnota objednávky a celkový transakce. Tak třeba v těch pravidlech si můžete nastavit, že jenom e-commerce značka se bude spouštět jenom při transakcích, které jsou menší jak třeba 1000 euro. Jo? Nebo takový, který vám klient řekne, že jsou jakoby ještě reálný. Jo? Ono i ve chvíli, jako kdyby ta velká transakce byla reálná, tak stejně tam třeba těch GAček nechcete. Jo? Protože by vám to právě ty metriky zkreslilo a už by to nebylo jako statisticky nějaký průměr. Jo? OK, já půjdu dál. No pak jsou makra, což je takový poslední pojem. To jsou nějaký proměny. Jo? Takže makra je jako něco, co si buď to vytáhnete z toho webu, nebo co vám dá ten programátor, pošlu toho tag manageru. Tady typicky makra může být třeba hodnota objednávky, jo, nějaký číslo. Popřípadě si do makra můžete vytáhnout z webu titulek stránky. Jo, nebo makro může být číslo, nějaký řetězec, číslo vašeho Google Analytics účtu. Jo, prostě makro je nějaká typicky proměna, která se může měnit. Okay. No a poslední věc, jak jsme tady měli jakoby ten přehled na začátku, když si tomu rychle vrátím. Na co potřebujete programátora a na co nepotřebujete. Tak na některé věci jste ho pořád potřebovali. Jo. Základní věc jako nasazení GTM kódu, to je jasný. No ale pak třeba e-commerce do Google Analytics. Protože potřebujete data, jako je hodnota objednávky bez daně, potřebujete daň, potřebujete počet prodaných kusů, potřebujete třeba nevím, tam je affiliation, takže typ obchodu, v kterým se to třeba prodalo. A to jsou data, které třeba často na tom webu nejsou. Jo. Nevidíte, jaká je tam daň, nebo nevidíte IDčko transakce. Jo, to typicky se posílá třeba do CRMka jenom, ale na webu fyzicky jakoby nikde není. Jo. Nebo někdy tam může být nějaké děkovací stránce, ale je to jako relativně složitý. Tak potom jako existuje něco, čemu se říká datová vrstva. A což je právě jako rozhraní mezi tím tech managerem a mezi programátorem. Když se tomu tady vrátím. A do toho vám ten programátor chystá jakoby ty hodnoty. Takže do té datové vrstvy, což je nějaký jako kus JavaScriptu, mám to tady, ukážu konkrétně, jo, což je jakoby nějaký kus JavaScriptu, kde on vám naposílá ty hodnoty, které vás zajímají. Takže nějaký IDčko transakce, nějaký třeba hodnota, daň, doprava. A vy už si to můžete zpracovat libovolným kódem, jo. Což je jakoby ten rozdíl oproti tomu, když to má přímo ve zdrojáku. Protože ve chvíli, kdy to má přímo ve zdrojáku, tak on to musí kládat jednou pro Analytics, jednou pro AdWords, jednou pro RTB systémy. A takhle to vloží jako jenom jednou a už je na vás, kterou značkou si to zpracujete. Jo, takže takhle to vypadá úplně jako jednoduchý pole hodnot. A vy si s tím můžete dělat libovolně, co chcete. Takže řeknu, že třeba vám jednou nasadí, jaký máte typ stránky, jestli je to produkt, nebo jestli je to košík. A už to můžete zpracovat třeba AdWords marketingem, nebo RTB marketingem, nebo čímkoliv. Jo. Po případě Google Analytics nějakým seskupováním stránek. Okay, tak já půjdu dál, tady jenom screenshot z té verze 1. Tady je screenshot z verze 2. Vypadá trošku jinak, jakoby vizuálně nic. Tady je ta nejvyšší jednotka. Tady když se někam přihlásíte, tak vidíte, v jakým jste účtu, vidíte, do jakých kontejnerů máte přístup. Už je to vypadá zakládání někomu nového účtu. Půjdu asi dál. No pak je kontejner, což je jakoby ten základní kód. Tady vypadá nějak takhle. A je úplně pro všechny weby stejný. Jediný, v čem se liší, tak je nějaký tady ten identifikátor. Což je úplně stejný jako Google Analytics kód, že? Ten taky pro všechny weby stejný, když vezmu stejnou verzi, třeba Universal Analytics, a liší se taky jenom nějakým jako identifikátoru. Je potřeba ho vložit jakoby na každou stránku toho webu,
a ideálně by měl být hned na začátku té stránky, na začátku buddy, jo, aby se začal načítat co nejdřív, ty kódy se spouštět. Jo, pokud máte v patičce a máte v ním analytics, tak se může stávat, že máte třeba jakoby potom vyšší bounce rate, protože to nechytne všechny návštěvy, nebo že ty data máte celkově zkreslený. A právě od testování, že vám to ten webmaster správně vložil, je třeba dobrý pomocí toho nástroje Google Tag Assistant. Okay. Skočit. Značky jsou právě ty kódy, jak jsme říkali, analytika, reklamní systémy, pro zbožáky třeba si můžete vkládat kódy, sociální sítě, nějaký pluginy, popřípadě libovolné vlastní HTML kódy. A tady je nějaká ukázka, je screenshot, co dneska existuje všechno za systémy, co se dá třeba použít přes ten Tag Manager. Je to jako... Nevím, to teď asi nebudem hledat. To by nám... Já ho vidím. Jo, vidíš ho? Kde? To jsi dobrý teda. To jsem to nenašel, to nevadí. Takže Kentico tam je, no. A jsou někteří připravený, jo. Typicky to jsou jakoby značky od Google, takže AdWords, Analytics. Pak tam jsou nějaký, který se českým prostředím moc nepoužívají, nějaký to Floodlight, já to ani neznám. Jsem zkoušel nějaký jakoby ty jiný systémy, typu jakoby třeba ten Tidium, tak těch značí tam bylo jako opravdu mnohonásobně víc než tom Tag Manageru. Ale to vás ani neomezuje, vy si jako většinu vložíte přes ty vlastní JavaScripty. OK, například sClick S4 přes ty vlastní HTML. A to je jakoby hodně silná věc toho Tag Manageru. Od začátku to nebylo, přidali to až po nějakém roce. Tak jsou posluchače událostí. Jo, že vy na tom webu dokážete detekovat jakoby libovolný akce, třeba kliknutí na nějaký buttony, odeslání formulářů, při kterých se nemění URL stránky, kliknutí na libovolné prvky, na obrázek, na nějaký tlačítko, což je jako hrozně silný, protože v tu chvíli, když jste dřív chtěli nějaký odkaz třeba nějak trackovat v Analytics, nebo odkazy jsou jednoduchý, ale kliknutí třeba na nějaký button, který jenom otevíral nějaký iframe, tak to bylo jako složitý relativní. Zase jste museli psat programátory, ať vám to nasadí. A když jste jako stával každý týden, když jste měli nový kampaně a všechno se chtěli trackovat, tak to byl problém. No a ten Google Tag Manager tohle umí jako všechno detekovat. Takže úplně libovolný HTML prvek můžete trackovat, libovolný odkaz, libovolný odeslání formulářů. Na co se často využívá? Třeba ty kliknutí na odkaz se často využívají na trackování třeba PDF-ek. Jo, Google Analytics klasicky neumí měřit PDF-ka, vy máte na webu nějaký produktový listy, tak si jednoduše nastavíte, že chcete měřit všechny PDF-ka a chcete posílat do Google Analytics jako virtuální stránky. Jo, v tu chvíli prostě máte PDF-ko jako normální stránku v Analytics. Nebo vás zajímá, kam vám lidi odcházejí z vašeho webu. Tak zase trackujete kliknutí na odkaz, který vede mimo váš web. A můžete si na nějakých událostí měřit, jestli odcházejí, na který servery odcházejí po vás. Jo. Třeba kliknutí můžete využít, když máte nějaký na homepage nějaký rotovací banner a máte tam tlačítka, jestli můžete vrátit k první verzi, k druhé, k třetí verzi toho banneru, tak třeba tohle můžete zase jednoduše trackovat, jo, tím Tag Managerem. Což je jako opravdu silný a ty odeslání formuláře taky, protože dneska je spousta webů udělaná tak, že si odešle nějaký formulář a nezmění se vám URL adresa. Takže vy v Google Analytics nemůžete nastavit třeba cíl nebo cestu k cíli. Jo, a v tuhle chvíli jakoby, to je hrozně jednoduchý. Tohle už mám jenom vyskrinovaný, já vám tu prezentaci asi potom klidně můžu nazdílet. Takže já vám to klidně nazdílím. Tady máte vyskrinovaný. Ano. Tam byla poznámka, že nejsou ve verzi 2 ty události. Jo, to jsem řekl, to je možná nešťastně napsaný. Oni se nemusí nastavovat. Oni tam jsou, ale jsou tam implicitně. Jo, takže vy jste si jako ve verzi 1 musel udělat nějakou značku, která byla typu posluchač, kterou jste dal na všech stránkách. A pak teprve jste mohl dělat nějaký pravidlo na základě té značky. V té verzi 2 už si nastavíte, že chcete měřit jenom kliky a třeba na které prvky. Není tam ten první krok, že jste museli ještě explicitně definovat nějakou značku typu posluchač. Jo, a když bude ta migrace, tak to se převede automaticky. Převádí se to automaticky, jo. Já jsem to včera zkoušel a relativně funguje to. Ne úplně ideálně, ale funguje to dobře. Takže to se převede. Všechno bude fungovat. Takhle, když se to převede, tak to bude všechno fungovat, akorát to bude nastavený trošku komplikovaně, než by to člověk. Fungovat to bude, ale spíš v ní si to můžete jako lepší přepsat, jo. Já to asi nebudu zabírat úplně do detailů, v čem se to liší, ale jo. Neměl by tam problém s funkčností, možná jenom trošku s tím, jak je to zadefinovaný.
tady jsou jenom screeny, jak se ta značka nastavuje. Tady vlastně vidíte jakoby ty podporované, takže klasický Analytics, AdWords, DoubleClick třeba ještě využijete, po případě AdRoll, ClickTail, možná Marine Software, ale ty ostatní já třeba ani úplně neznám, to možná znáte vy. Comscore, Bizo, nevím, na co to je. Jo. Po případě tady máte ty vaše vlastní custom HTML nebo custom image. OK, pravidla. Jo, ty pravidla jsou super, třeba oproti Analytics, kde vlastně v Analytics, když si nastavujete pravidla, ty máte jenom tři možnosti, máte, že jo, nějaký URL je rovno, URL začíná a regulární výraz. Jo. Tady máte těch možností asi, já nevím, 20 až 30. Máte tam obsahuje, neobsahuje, začíná, je větší, je menší, rovno. Takže jako opravdu hrozně moc jakoby možností nastavování pravidel. Je tam nějaký výchozí all pages a můžete ty pravidla slučovat pomocí nějakých end. Jo. Tady je ukázky vlastních pravidel. Si třeba nastavíte pravidlo pro jméno domény, jakože hostname odpovídá nějakému regulárnímu výrazu, nebo můžete detekovat nějaké vlastní pravidla. Okay. To je všechno vyskrinovaný. Tady je ukázaný potom, když máte jednu, když máte pravidlo a jeho definici, tak mezi těma definicema toho pravidla je jakoby logické AND. Ale u značky, když si dáte víc pravidel, tak je tam logické OR. Tak když u jedné značky si dáte tři pravidla, tak se spouští buď to, že je splněno pravidlo jedna, nebo dvě, nebo tři. Je takový významový bod. No a poslední předám asi Jakubovi slovo, tak jsou ty proměnné nebo makra, což jsou jakoby nějaký hodnoty, které si od někud berete. Vy si můžete vytáhnout z webu libovolnou hodnotu, třeba hodnotu, jaký máte aktuální nadpis, nebo si vezmete titulek stránky, nebo nevím, třídu libovolného prvku. Libovolnou prostě věc si můžete vzít z webu, a nebo vám tu hodnotu tam někdo posílá, typicky ten programátor v té datové vrstě. Je tady spousta jako různých typů, je tady dokonce třeba first party cookie makro, jo, což se využívá, když implementujete user ID, tak si můžete nastavit, že vlastně vy, že ve chvíli, když se člověk jako přihlásí na váš web, tak vy mu z databáze dáte nějaký svoje IDčko, protože už tam třeba někdy byl, ale zároveň si to IDčko uložíte do cookiny a při každé příští návštěvě, aniž by se musel logovat, tak vy si to IDčko vytáhnete z té cookiny a už padá v Google Analytics do toho správného profilu, nebo už se bere jako, že přihlášený člověk. Jo. Je k tomu pěkný článek právě na tom blogu toho Simo Ahavy, jak tohle jako všechno nastavit pomocí té first party cookie. Takže jakoby ten princip toho user ID v Google Analytics to umím pěkně rozšířit. Jo. Pak jsou nějaké konstanty, což třeba využívám, když si tam ukládám číslo Google Analytics nebo AdWords. Nejčastější detailer variable, což je proměná datové vrsty. Lookup table. Tady je to jako opravdu hodně, to už je asi nějaký hlubší kurz. Tady jsou právě ukázky nějakých těch předefinovaných makér a je tam ten referer, což je ten odkazující web. To se někdo ptal, jako jestli jde spouštět značky na základě odkazujícího webu. Tak ano. A klidně můžete to udělat i podle query. Jo, když tagujete linky, nějaký třeba UTM source, rovná se Google, tak si na základě i query, co je napsané v tom UTM source například, můžete spouštět nějaký značky. Jo, takže jiný značky lidem z Google, jiný značky lidem z, nevím, z nějakého organiku. Tam není nic v organiku, že jo. Jo, tady jsou ty automatické události. Když vy měříte nějaké kliknutí na odkaz, na prvek, tak můžete používat libovolné vlastnosti toho prvku, takže jeho třídu, jeho IDčko, jeho text. Jo. Ten text může být často užitečný, když máte nějaký prvek, který chcete měřit, ale nemá žádný jednoznačný IDčko, jednoznačnou třídu, tak i podle jeho textu můžete do Google Analytics posílat nějaké události. Jo. Někdo mě klikl na tlačítko s textem chci koupit. To pošlete jako událost. OK. Můžu přeskočit. Tohle už jenom vyskrinovaný, jak to vypadá ve verzi 1, vypadá ve verzi 2. Ta verze 2 je taková víc jako jednodušší. Na první události, já se tady přímo jako explicitně jako definuju, na kterém tlačítku, s kterým ID jsem a každá událost, nebo všechny události, které jsem stanovil na webu, jsou sem poslaný a tady já se potom vybírám, který z nich chci používat. Víš tom, takhle. Klidně si v tom tag manageru nastavíte, že chcete třeba trackovat všechny linky s klásou, já nevím, odkaz. Jo? A budou se posílat všechny a vy si posíláte všechny do GAček. Jo? A nebo si nastavíte, chci trackovat všechny linky s klásou, co jsem říkal, nevím, s klásou odkaz, ale jenom na konkrétní stránce. Jo, takže na webu vlastně se pustí tady ten
ten skript, navěsíme události potom na ty jednotlivé linky a ty potom posílají. Přesně tak, přesně tak. Takže a pak si uděláte jako, on vám to pošle jenom do tech managera a tam už si rozhodnete, co s tím uděláte. Vy buď to pošlete jako událost do GAček nebo jako virtuální stránku do GAček, nebo to pošle... Já se nepochopil konceptu, jestli on posílá jakoby vyloženě má nějaký handler, který odchytá všechny ty události, posílá SM. Tady já jsem si dělal, nebo jestli si musím jako říct, který chci. Jo, on má jakoby, ano, on má handler, který odchytá všechny, ale pak až on to posílá do tech manageru všechny, ale už to pravidlo zpracovává ty konkrétní. Jo. Jo, tak vy si nastavíte jako, jakoby, ten handler, to je ten posluchač. Tak vy si nastavíte jakoby ten posluchač kliknutí, tak on bude do Google tech manageru posílat. Teď se kliknu na tento odkaz, tento odkaz. Ale pak máte pravidlo, že třeba bere jenom odkazy s klásou třeba odkaz. Ano, posílá to všechno. Takže to nemůžu zakázat. Proč byste to zakazoval, nebo teďka nevím? Ne, takhle, jestli prostě, když nic neudělám, tak se jim posílají všechny události z toho webu, třeba všechny kliknutí sem do tohoto manažeru. No až ve chvíli kliknete, tak si to pošle. Nebo ty víš, možná, si to já možná špatně chápu, nebo? Ne, jako z toho pohledu, prostě, jestli když já si tady prostě nastavím pro svůj web, že chci používat na nový web, tady ten ano. Manager, a teď říkáte, že verze 2 automaticky posílá veškeré události. Jo, a až ve chvíli, kdy vy si nastavíte jediný pravidlo aspoň, jo, nastavíte si, že pravidlo, dobře, tak on to posílá všechny, ano, ano, všechny, jo. Nebo ještě, jde to omezit, pokud byste nechtěli z nějakých stran, jde to jakoby ten posluchač jako omezit, jo. Ale defaultně se to nastavuje jako na všechny, protože vás to neliminuje. Vy tam posíláte všechny a pak už si to jenom zpracováte, jak chcete. OK. Jsou ty makra a... Tohle ta datová vrstva, to jsme víceméně probrali, nějaký to rozhraní mezi programátorem a tím tech managerem.